sestričku Šikulo, proč jsi mi neřekl, že půjdeme do cirkusu? Myslel jsem, Penny, že tě překvapím. Mám drobnou tajnou záležitost, o kterou se tady mám postarat. Tohle už je příliš. Víš, že tady bráníš veřejnosti v průjezdu? Trvám na tom, abys okamžitě uvolnil cestu. Jestliže ne, tak se uvidíme na dopravním inspektorátu. Dobrá, varoval jsem tě. Zatýkám tě. Něco ti povím. Tentokrát tě nechám být s pouhým varováním. Stříčku Šikulo, není ti nic? Samozřejmě, že mě nic není. Dobrý tajný agent stojí vždycky na nose. Chci říci na nohách. Zkoumal jsem věci z odlišného úhlu. Myslím, že něco cítím. Cítíš? Ano, Penny, cítím praženou kukuřici a... Šikulo? Náčelník Wimpy, kdy jste utekl, abyste se dal k cirkusu? Já se nedávám k cirkusu, Šikulo. To vy. Tady je váš úkol. Agenti zla přestrojení za cirkusové umělce pronikli do tohoto cirkusu. Využívají ho jako volně pohyblivou základnu, v níž loupí a kradou. Vaším úkolem je odhalit je a zničit úkryt doktora Drápa. Tato zpráva se sama zničí za 30 vteřin. Ale náčelníku, co by měli agenti zla ukrást v cirkusu? Ne, ne. Maskují se jako cirkusoví umělci a dělají špinavou práci doktora Drápa, kdekoliv se cirkus zastaví. Tak prostě proniknu do toho cirkusu i já sám a vymetu odtamtud ty agenty zla. Šikula si myslí, že dokáže odhalit mé agenty a zničit mu úkryt. Však my mu ukážeme, jak může být cirkusový život nebezpečný. Mám pravdu, vsteklouné. Myslím, že se budeme muset pokusit s tím stříčkovi Šikulovi pomoci, chytráku. Musíš zařídit, aby ho agenti doktora Drápa hned nepoznali. A já se půjdu porozhlednout okolo po nějakých důkazech, ale nevím, kde začít. Stříčku Šikulo! Tada! Nuže, co soudíš o mém převleku, Penny? Principa mi dal práci. Oklamal jsem vás, co? To ovšem, ale máš obráceně obuté boty. Ha, to všechno patří k věci, Penny. Rozesměje je to. Ať si agenti zla myslí, že jsem bláznivý klaun. A než na to přijdou, tak je ten smích přejde. Dobrý nápad, stříčku Šikulo. Nikdy nebudou podezírat klauna, který se potuluje kolem. Přesně tak. A teď běžte a bavte se na představení. Já musím jít pracovat. No. Pamatuj, chytráku. Drž se ho a měj oči a uši otevřené. Mimochodem, co se stalo klaunovi, za kterého vystupují? Dostal rýmu. Tak opravdu si toho cením, že za něj zaskakujete. Říkáte, že máte zkušenosti s cirkusem? Viděl jsem toho v cirkuse dost, abych věděl, co mám dělat. Nuže, jdeme na to. Doktor Dráb chce Šikulu odstranit? Bez starosti. Natankoval jsem mu do auta raketový benzín. Nakopne ho tak, že skončí na oběžné dráze. No. To máš za to, že necvičíš. Rada! Hop, hop. Já... A teď, dámy a pánové, jste velice laskaví. A co jsi ty udělal s mými balonky? A klaunské vystoupení. Fajn, a teď se dívej na tohle. Na tom principálovi se mi jaksi něco nelíbí. Tak, jste kloune, a Šikula je pořád naživu. A tak si myslím, že dám našemu principálovi ještě jednu příležitost. Chytráku, jak to vypadá?
Poslyš, chytráku, ten principál je nějaký podezřelý. Podívám se po nějakých stopách do jeho přívěsu. Nehni se od strýčka Šikuly. Hele, co tady děláš? Hledám klaunů v přívěs. Jeden z nich je můj přítel a ten... Tak ten to není. Klaunův přívěs je tam, hele. Ach tak, moc vám děkuji, pane. Co se stalo se Šikulou? No pokoušeli jsme se, ale... Tak se pokoušejte znova, já chci výsledky. Šikula musí být odstraněn dříve, než odhalí tebe a ostatní mé agenty. A co takhle? Výstup se zvířetem? Ano, ano, to by naše problémy vyřešilo. Co je tady k smíchu? Je to, jak vždycky říkám, Penny. Když jim to nemůžeš natřít, přidej se k ním. A pak jim to natři. To neznám, strýčku Šikulo. Je to další krok mého plánu, Penny. Když si dám několik kol s tímhle lvem, získám si respekt všech ostatních účinkujících. Jestliže se dovědí o nějakých podezřelých osobách, řeknou mi to. Ty a krotitel lvů. Nedělej si starosti, Penny. Vždyť budu pracovat tady s Brutem. Ten je neškodný jako kocour. Kromě toho mě mají zvířata ráda, ať jsou malá nebo velká. Přesto na sebe dávej pozor. Běž si zajistit dobré místo, připravili jsme podívanou. Tak dobrá, Brute, předveď pěknou podívanou a já se postarám, jak tě dostat z klece. Tak naschle. A nyní, dámy a pánové, uvádím doprostřed tohoto ringu velikého Gizma a jeho divoké lvy. No, dobrá, hop, aha. Tak tedy. Tak tedy. Dobře, dobře. Nemyslel jsem, že to v sobě máš. Pamatuj, musíme to udělat tak, aby to vypadalo pěkně. Hej, já, tak pojď, pojď, pojď. Hele, já se tě nebojím. Uá. Tak pojď, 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 pojď. No, toro, toro, toro. Uli, skvělá práce, Brute. Radá, radá, pojď, pojď. Nože, Brute. Á. Pojď sem, pojď sem. Jen tak. Jeminko, té. Ha, Brutus, jestliže on je tady, a jaký lev je potom v kleci? Chytráku, někdo pustil do ringu se strýčkem Šikulou divokého lva. Chytráku, bohu díky, musíš se tam dostat a pomoci strýčkovi Šikulovi. No, jen klid, Brute, bereš to trochu moc vážně. Uzavřeme to teď velkým finálem, ano? A nyní vložím svou hlavu do lví tlamy. Otevřít. Dobrá. Ještě. No, ještě trochu, no. Hej, vždyť jsem tam stříčil můj Šikulo deštník. Jeminkota. Jeminkota. Ach, čertu, zase jsi zklamal. Omlouvám se, doktore Drápe. Slibuji, že Šikulu velmi brzy potká ošklivá nehoda. Ano, nehoda. Šikula se producíruje v cirkusu, tak proč ho nevzít rovnou na vrchol? Na vysutou hrazdu. Můj plán funguje dokonale, Penny.
Ale další krok si žádá pečlivé strategie. Mám dva podezřelé, ale nevím, kteří z účinkujících v cirkuse jsou skuteční agenti zla. A co principál, stričku Šikulo? A ne, to je milý člověk. Podívejme se, třeba by nám pomohl. Rád bych zkusil nějakou jinou cirkusovou práci, vemu cokoliv. To je mi ale náhodička. Právě jsem se po vás šel podívat, abyste zaskočil za jednoho z našich umělců na Vysuté hradě. A co se mu stalo? Má jen trochu rýmu. To musí být na té hrazdě pořádný průvan. Vím, že principál něco chystá, ale potřebujeme důkaz. To je Anna chytráku, létající cukýny, umělce na Vysuté hrazdě. Hlídej strýčka Šikulu. Mohu vám představit létající cukýny. Největší umělce na světě, vzdorující smrti na Vysuté hrazdě. Je, Ninkote. Ze spoda to nevypadalo, že je to tak vysoko, aspoň, že je tu bezpečnostní síť. Jistota je, jistota. Jak se tahle věc spouští? Vzpomínám si, prostě jsem šel a pak se mi všechno zatmělo. Jsem v pořádku, děkuji ti. Chytráku, principál lhal. Umyslně stáhl jednoho z bratrů Cukinových představení. Je to pás. A teď, lidičky, odvážný trojitý velepřemet bez sítě. Opakuji, bez sítě! Ty mi připadáš podezřele povědomí. Tak, Šikulo, ty chceš být hvězdou, ano. Za chvíli budeš padající hvězdou. Jeminko, ten něco mi říká, že tahle vysutá hrazda je past. Hola hej, vrtule pomáhej! Víš, že pracovat bez sítě je nebezpečné? A ještě jedna věc. Jestliže jsou cukinové tři a jeden z nich tu není, pak kdo si ty? Aha, věděl jsem to celou dobu. Hej, ty, počkej chvíli. Někdo se pokusil zamíchat mě do salátu z cukiny. Třikrát
Třikrát se pokoušel zbavit se Šikuly. Třikrát si selhal. Máš ještě jednu poslední příležitost. Děkuji vám, doktore Drápe. Zaručuji, že to bude Šikulovo poslední představení. Poslední. Chytráku, jsi to ty? Cože je strýček Šikula? Smrtí pohrdající kaskadér? Ach ne. A nyní, dámy a pánové, je mi velkou ctí představit vám jednoho a jediného pana nezničitelného, největšího kaskadéra na světě. Tohle je dokonalá pozorovatelna. Jak jen se v tomhle stanu objeví nějaký agent zla, okamžitě si ho všimnu. Chytráku, běž pomoci stričkovi Šikulovi. Já se zatím porozhlednu okolo. A teď jeho druhý úžasný kousek. Pan nezničitelný skočí z vrcholu stanu do téhle štoudve s vodou. Naděje, že přežijí tenhle pád z výšky, musí být asi jednak bilionu. Tedy kdyby nebylo mého spolehlivého šiklodeštníku. Hola, hej, deštníku, pomáhej! Kousek. Pan nezničitelný udělá dvojitý přemet do sodu. A nyní jeho poslední a opravdu konečný kousek. Pan nezničitelný se stane lidskou dělovou koulí. Vyscelen proletí vzduchem do papírového terče. Honem, chytráku, zaraž toho klauna. Já se zatím pokusím podívat se na zoubek tomu dělu. Musím změnit úhel výstřelu, nebo strýček narazí na zeď z cihel. Není na to dost času. Je po něm. Teď neunikne. Hola, hej, vrtule, pomáhej! Juhu! Ale ne, co to je? Výborně, Šikula to opět dokázal, sám bez pomoci rozprášil agenty zla. Ale kde je Šikula, Penny? Chtěl bych mu poblahopřát k další skvělé práci. To zní jako strýček Šikula. Šikula. Šikula odhalil naši tajnou operaci zatraceně. Ale nikdy nikdo neodhalí mě a vzteklou na. Hup. Budu muset zavolat na letiště. Tomuhle letadlu je třeba vyladit motor. Oh.
Pamatuj si, Penny, cirkusové kousky jsou pro cirkusové profesionály. Vystupovat v cirkuse vyžaduje léta cvičení. My děti bychom se měli vyvarovat zbytečného rizika na kolech. Vždycky převáděj kolo přes ulici a křižovatku. A když jedeš v noci, určitě na sobě měj něco bílého, aby tě lidé viděli. A pro skateboardy a koloběžky to platí také. Stříčku, měl bys si také dávat pozor. Bez starosti, mám situaci dokonale pod kontrolou.